Vítám vás u dalšího videa na tomhle kanále a tentokrát to bude trochu speciální video, jak už si určitě můžete teďka všimnout, protože dneska si ukážeme první stavebnici tanku Koby. Ale abych tady na to nebyl sám, tak jsem si pozval na pomoc mýho taťku. Zdravím všechny příznivce tohoto kanálu. Který tyhle ty stavebnice sbírá. No, co my si vlastně dneska všechno ukážeme? My si ukážeme tuhletu stavebnici, a mohli bychom si k tomu i něco říct, co se týče historie, aby diváci věděli. Seznámil bych vás s pár historickými informacemi o těchto tancích, abyste věděli, že skutečně Poláci měli i nějakou obrněnou techniku, která ku podivu ve své době měla některá revoluční řešení a nebyla úplně tak špatná, jak se o ní tvrdí. První, co bychom si asi měli říct, je, jestli opravdu to je polský tank, protože já jsem teďka nedávno viděl jedno video na YouTube a tam bylo vlastně řečeno, že Poláci měli jenom koně místo tanků. Tak tady si můžeme ukázat, že tank a kůň vypadají trošku jinak. Vidím tam nějaký rozdíl. Pozornější divák si ho snad všimne. Doufejme. No ale pojďme se podívat trochu na historii tohohle tanku. Kdy vlastně poprvé byl vyroben? První tento tank byl vyroben v roce 1935. Již předtím Poláci koupili od Britů tanky Vickers, které vlastně, z kterých tento tank vychází. Ale protože nebyly vhodné, slabým pancéřováním, špatným dílem, špatnou motorizací i odpružením, tak se rozhodli, že je vylepší, zvedli jim pancíř, vylepšili dělo, dali silnější motor, dali lepší odpružení a dokonce vymysleli i jako první na světě periskop, který je otočný o 360 stupňů. Což bylo na tu dobu asi poměrně převratný. Je to opravdu revoluční vynález a vlastně Rusové, když se jim podařilo po konci útoku Německa na Polsko získat pár těchto tanků při záboru východních částí Polska, tak tento systém použili pak do svých tanků. Jaká byla jeho bojeschopnost, když se potkal třeba s německýma tankama v té době Panzer 1, Panzer 2? Dá se říct, že v té době, když se potkal s německými tanky, tak německé tanky Panzer 1 a Panzer 2 pro něj nepředstavovaly sebemenšího nepřítele. Problém nastává až u Panzeru 3 nebo u některých tanků československé výroby, které Němci také použili, kde už ten pancíř byl silnější a i ty děla měly výkonnější, ale i tak byl rovnocenným partnerem. Opravdu nepřekonatelný problém se pro tento tank stává až Panzer 4, který měl tak silné pancéřování, že jak tento tank, tak i to dělo, které tam je za ním, už měli problém prostřelit pancíř. No, ale pokud se nepletu, tak určitě nemohli potkat příliš mnoho Panzerů 4. Taky nepotkali, takže dá se říct, že když si s nimi Němci nevěděli rady, tak použili letectvo. Většina tanků se zúčastnila obrany Varšavy, která se protáhla na několik týdnů, protože ty tanky byly opravdu účinné proti německým pancéřovaným zbraním v té době. Taky jsem slyšel, ať už od některých lidí, co píšou do komentářů, anebo dokonce od některých youtuberů, že vlastně Poláci měli jenom koně a nic jiného. Proč vlastně vznikla takováhle fáma? Ta fáma vznikla asi na základě toho, že při jedné akci německé pancéřové divize se tato divize probojovala přímo do tábora polské kavalérie a způsobila tam zmatek, při kterém se polští kavaléristé pokusili zachránit se na těch koních, které ostatně k ním patří. Vlastně nešlo o to, že by chtěli bojovat s tanky, ale o to, by si v tu chvíli zachránili život. No, myslím, že teda, jak jste mohli i sami slyšet, jednalo se o poměrně dobrý tank na svou dobu. A můžeme si ještě stavebnici ukázat z více stran, abychom si mohli ověřit, jestli vypadá dostatečně věrohodně. Já si teda myslím, když to porovnám s nějakýma obrázkama historickýma, tak, že to poměrně podobný je. A dokonce, pokud vím, tak můžeme otáčet i věží u té stavebnice. Což je celkem zajímavý. Jsou tyhle ty stavebnice vlastně v něčím zajímavý třeba od ostatních stavebnic, které se věnují takovýmhle tankům? Jsou zajímavý tím, že se snaží o poměrnou věrohodnost v rámci toho, že se jedná o kostičky
A mimo jiné i tím, že spolupracují s World of Tanks a některé tanky jsou vydávány přímo v edici World of Tanks a jsou k ním přidány, když koupíte stavebnici s tankem, tak vevnitř najdete bonusový kód na 3 dny prémiového účtu a nějaké drobné vybavení. To zní celkem zajímavé. Já si myslím, že někteří fanoušci hry World of Tanks určitě musí být nadšení z takovýchto stavebnic. Tak nevím jak ostatní, ale já jsem tuto stavebnici, když jsem ji zahrnul, začal sbírat a dneska už se můžu pochlubit sbírkou více jak 30 kusů. Takže určitě pokud by lidi chtěli vidět i další stavebnice, tak určitě máme ještě co ukázat. Určitě máme a i větších rozměrů než je tento tank. No v tom případě já teda doufám, že se tohleto video bude třeba lidem líbit a určitě si napíšou do komentářů, že by chtěli vidět další. Můžou si napsat i třeba konkrétní, pokud bude, vyhovíme. Pokud nebude, bohužel, ale pokud budu mít, tak rád vyhovím konkrétním tankem. Pokud se vám líbilo, tak ho určitě ohodnoťte lajkem. Pokud se vám nelíbilo, tak dejte dislike a napište třeba, co se vám nelíbilo, co bychom měli zlepšit. No a my se s váma zatím loučíme. Naschledanou. Čau.